V Black Friday u Mobil Pohotovosti seženeš jeden z nejlepších telefonů střední třídy, a to za boží cenu. Právě nyní je Honor 90 k dostání za 10 790 korun s dopravou zdarma pro ty nejrychlejší. Za své peníze dostaneš 200 megapixelový foťák, 120 Hz AMOLED display, našlapaný výkon díky Snapdragonu, blesku rychlé nabíjení a až 12 GB RAM s gigantickým úložištěm. Black Friday se u Mobil Pohotovosti vyplatí. Nakupuj nyní na mp.cz.